Tak to nefotím. A co jaká byla ta pizza? Výborná. Výborná, jo. Co ty bylo, taky ti chutnala, jo? Nechala mi jenom kousek. Jenom kousek, no. Jsou svou pracovníci, katastrofa, ty vole. Lidé. Jsou krasný už jampě, jo. To jste bylo taky dobrý, jo. Já jsem měl někde nějaký zácpě, jsem se pojďte v tom dobu na hůře. Přece jdu znovu pocit. Takže teď mi dluží stovku, to je tvoje. No. Pět litrů ti dám s sebou. Ty jsi měl na naftu a na abu. Na naftu a na abu. To je paráda. Ty jsi nám přepadlo v balí. To jsem se to dnes spravil, jako ty vole. Nestíli jsme, vole. To je večírek, no. Vy jste radši zavolali, nebo tak se vám připravit díl. Ty se v tom Fordu nespojede, že to bude na tu hranici jezdit, ne? No. Ty vole. Tak všechno bude do Fordu, ne? To musí být jiná jízda na tom stavu. A to nesmí si nespojit. No, to jsou to s tebou. Doufám, že jsem to spravil dobře, teda. No, vydala. To jsi dobrý, ty jo. Kvůli nikdy nechci, jsem mu. Máme málo. Jízlivé. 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 Jízlivé.